takhle zapalu. No tam to do ruky a zapal, takhle zapalu, no. Takže zapalovám, jo, tak je to dál, no. Bude teplo aspoň. Dáš položit tango? Pojď položit tango. Takhle si to udělej. I tam schoří. Jedna. A furt jenom jedna. A to je ta druhá. Vážené dámy a pánové, v jméně rodiny Demeterových vám všem děkuji, že jste i dnes našli čas a přišli jsme spolu uctít památku mladého člověka a otce dvou dětí, Miroslava Demetera. Prosím všechny, aby jsme věnovali minutu ticha. Děkuji. Děkuju všem. Romale, do všech koutů světa se již dostala smutná zpráva o tom, že opět byl zmařený život jednoho z nás. A opět se to stalo v České republice. Stalo se to v zemi, která se ve světě snaží prezentovat jako demokratická a stále se brání a není, že není rasistická. Ovšem, jak my si potom máme vysvětlit, že od roku 1990 zemřelo 36 Romů a Romek násilnou smrtí, kteří byli zavražděni ze strany majority. Jak si máme vysvětlit, že některé případy se stále ještě nevysvětlili a nebyly objasněny? Dámy a pánové, já nechci z tohoto místa tvrdit, že i tento případ byl rasisticky motivován a ani to, že to byla úkladná vražda. Světlo do tohoto smutného případu musí vnést orgány činné v trestním řízení. Ale jak již několikrát oznělo i na webu romea.cz, nikdo neumírá jen tak, a zvláště ne mladí lidé. Já se vás všech ptám, kolikrát se nám stalo, že jsme potřebovali pomoc a požádali jsme třeba i kolem jdoucího o připálení cigarety. Ale nikdo nás nezbil, nikdo nás kvůli tomu neponížil. Kolikrát nám se stalo, že jsme neměli třeba v kritickou dobu peníze na autobus, aby jsme se dostali domů, k rodině, nebo k našim rodičům. Poprosili jsme kolem jdoucí, poprosili jsme i cizí lidi. Ale jsme tady a žijeme. Nikdo nás nezabil. Kolika nám došel kredit, anebo jsme neměli vůbec u sebe mobil a poprosili jsme lidi,
aby nám zavolali, anebo aby nám propůjčili svůj mobil. Ale jsme tu, žijeme a nikdo nás neoznačil za lidi, kteří by napadali jiný tím, že poprosili o základní pomoc. Myslím si, že Mirek zaplatil svým životem i proto, že měl snědou pleť. Protože kdyby byl takzvaně slušný bílý občan České republiky, tak by byl zajisté ještě mezi námi. V České republice nemají rádi lidi s jinou pletí, pouze s bílou, a to všichni dobře víme. Všechny jiné barvy pleti jsou bohužel druhořadé. Mirek nebyl agresivní člověk, jak se ho některá média snaží očernit. A až měl možná problém s omamnýma látkama, tak jako deseti nebo statisíce jiných lidí, nezasloužil se takovouto smrt. Chodil řádně do práce a o svoji rodinu se řádně staral. Jak jistě už všichni víte, na sociálních sítích se bohužel vyskytují i takoví diskotéři z Čech, kteří se radují, že zemřel další Rom. Jsou i takoví, kteří i pod můj článek, který jsem napsal pro romeu.cz, píší, ať se nevracíme zpět do České republiky. Máme to snad brát jako výhrušku, nebo jako pohon nenávist proti nám Romům v České republice? Obojí. Určitě obojí. Přátelé, myslím si, že tito slušní diskotéři nám budou psát i nadále ponižující a rasistické komentáře. I nadále nám budou projevovat nenávist, stejně jako se to stalo po pětním aktu v Žadci, kde někdo rozšlapal svíčky, které byly zapáleny k památce Mirka Demetera. My bychom jim však neměli odpovídat jejich řečí. V řeči, ve které je pouhá nenávist, neúcta k životu a neúcta k jiným. My nejsme oni, my jsme mírumilovní národ, který si ctí svoje rodiče, svou rodinu, svoje děti a který si ctíme všech životů kolem nás, bez ohledu na barvu pleti. Na závěr bych chtěl jen vzkázat truchlící rodině nešťastně zesnulého Miroslava Demetera. Přijměte prosím od nás všech upřímnou soustrast a vězte, že soucítíme s vámi. Vaše bolest je i naše bolest. Bůh nás všechny ochraňuj. Amen. Pokud něco chcete někdo říct, máte možnost. Je jenom samozřejmě, že teď je tomu těžko něco říct, protože vyšetřování je ještě v plném proudu. A nemůžeme teda tvrdit, tak jak jsem již naznačil, jak zemřel mladý člověk, Míra Demetr. Ale myslím, že s jistotou statisíce lidí vědí, že neumřel jen tak. S jistotou víme, že byl zabit. A to je ta pravda. A policie, orgány činné v trestním řízení, nám by to měli objasnit. Pokud někdo chcete zapálit svíčky nebo volomě, tak jsou tady v bílé tašce. Pavle, řekni jim, kde jsou to novýho ve vyšetřování, to víš?
Můžeme teď zapalovat svíčky, tak? Je jejich výpověď. No ale takhle to bylo řečeno, že on někoho jako měl obtěžovat. A kde jsou ty holky? Je jejich výpověď. Nikoho výpověď není. Ani toho majitele tam není výpověď. Tam, když cigáni zmáčili ty dva Čechy, jak si půjli ty manžele, co dělala Česká republika? Jo. Celá Česká republika byla zůru nohama, cigáni se schovávali. A dobře, tam, všude byly demonstrace, všude byly stávky. Tady to se nedá použít. Už jdeme svůj výhled. A jdeme si klepnat, to si strašně dobře. Jo. A to jsou policajti. A nás to teda tu dobu sklní zuby, tak to je. Že my se vrátíme domů, my se domů vrátíme, všichni půjdou domů, až chudej jak bohatý, ale všichni se sejdeme doma. Oni potřebují Pakistánce, aby šli domů, Pakistánce, aby šli doma, Pakistánce, aby věděli, co to je. Jako my tady jsme šeli jaká rasa, tuto oni doma v Čechách potřebují. Oni nadávají, ale Češky by potom spali s černýma. Jo, a pryč jak i Češi. Tak ty jsi mají nejradši černý. Na sex jenom, a nážíme dne. Svíčky jsou tam. A musíte to dávat chodským, jo? Jo. Ver to. Ale nám to dva kromy. Díky, pozor, pocku. Ale pod toto dávejte pod ten klíč. Jedej na mě.
A tam ty záskly nemají na pali. Tam ty čtyři jsme udělali nějak.